Povídej, co to tady máme? Pozoroval jsem si na projekt ekosystém rybník, potok a řeka. Tady máme, že vodní toky se rozdělují na potoky a řeky a že vodní nádrže se rozdělují na jezera, rybníky a přehrady. Tak, když to otevřeme. Tak tady jsou ryby, které můžeme najít v našich vodách, na našich vod. A u nich jsou nějaké zajímavosti a je u nich napsáno, kde můžeme najít. Dobře, co máme Tady další? máme ekosystém jezera a rybníka. A taky nějaký asi potoku, že jo? Kousek potoka, že tam máme raka, Tady dobře. je ekosystém potoků a řek. Takže co tam najdeme za rostliny a za zvířátka, dobře. A tady máme ekosystém potoku a řek je ekosystém s tekoucí vodou. A ekosystém rybníků Dobře, to vidíme. A co to poslední dole? koloběk vody. Tak jo, tak dobře, děkuju.